jsem zadřel stovky pistů. Tak to stačí udělat jenom tady toto, jo? A tady 15 koní jsme dostali z toho navíc. Tak jako za mlada. Ale z toho bylo letadlo. Jdeme lakovat sání. Za 34 roků na zkušebně jsem zadřel nebo přidřel stovky pistů. A my jsme nedělali jenom částečné zatížení, ale my jsme zvedali výkony a museli jsme posunovat pořád hranici výkonu motoru. A museli jsme zjišťovat slabiny, to znamená hlavně pisty, teploty a kde se to přidírá. Motor ti zastaví přidření pistů v prvé řadě. Jo? To znamená, že ty jedeš, zahřeješ, máš špinavý motor, přetížené auto, tak má vysokou teplotu, tak ho zadržíš. Kousne se to prostě. No, ano, ale my jsme šli ještě přes ty hranice a pořád jsme zjišťovali, kde, proč, za jakých podmínek. Tak jsme zjistili, kde ty pisty se přidírají. Jo? A tam se potom výrobně měnily rozměry. Když se tady podíváš, tak nejlépe vyšly pisty točené na soustruhu. Všimni si, že toto je točené na soustruhu, to není broušené. Jo? Kvůli mazací ploše. Jo? Jakože tam jsou ty šáhni, to má zavitý. Pisty jsou soustružené. Zkoušely se broušené, zkoušely se jemné, hrubší, všechno. A nejlépe vyšly tady tato sada. Víš, jako soustružené a hrubší honování. Myslím, že 12 mikronů bylo na honování. No, ten zvuk je tam slyšet, jak to... To je nepříjemné. Někomu to dělá zlé, toto. A v tom se drží olej hezky, v těch drážkách, jo? A proto to můžeš jet na vyšší teplotu, pořád je to mazané. Broušené vyšly špatně, protože nedrželi olej. Jak nedrží olej, tak vznikne tady toto, že ti jde hliník na litinu, na válec a přidře se. Jo? Tak proto tady jsou točené pisty, aby drželi na sobě mikrofilm oleje, aby stále mazal. Ale když ten motor přehřeješ, anebo když už máš špatné podmínky, že je špinavý, já nevím co všechno, tak se ti označí tady. Jo? A tím, že se označí, jsme posunuli teploty navrch, že jsme odlehčili nebo udělali drážky pro mazání toho pistu v tom přidřeném stavu. Jo? Takže jsme tam dali mírně, nehoblovat, hrubší pilník, jo? A jenom se udělá, sahni si tady, jak je to hladké. Takže tam, kde se označilo toto místo, to tady vidíme potřebuješ dostat olej. Jasné, takže... Ty tam potřebuješ dostat olej, aby tam byl olej. Drážku. Vidíš, že tady už to začalo dělat podélné drážky. Tady je to hladké, už to není to už točení. To není točený píst. A když ty tady uděláš pilníkem pár drážek, jo, neuděláš pistu vůbec nic, ale bude tam olej a ten ti bude mazat ten pist. Jo. Ale ne všechny pisty, kde je trochu, ale tam, kde už je více. Tady už je trošku více, jo. Tak to stačí udělat jenom tady toto, jo. Teď vás za to sežerou všetci. Já vím. No. Proto to říkám. No. Protože tím jsme zvedali výkon motoru, aby jsme zjistili, kde je chyba, proč. Jo? Jako ty slabiny, že jste vlastně... Ty slabiny. Jo, a tím se posunovali jste hranice. Posunovali hranici možností motoru. Jo? Tady. Tady je to hladké. Jo? No. Já vím, že mě zežerou. To vím. Ale je nutné tam dostat olej, jo? To pistu nic neudělá. My jsme šli pořád do extrému. A my jsme museli zjistit, proč. Nikdo nenechává rezervu ve výkonu.
ani ty cizí firmy. Ten už je vidět, tady toto, že už je nutné mu trochu dát oleje. No, šáhni si. Dobré. Tady ten je dobrý, ten je dobrý. Tady ten trochu, ten nechat. Ten nechat. Tady ten trochu. Proto já jsem třeba, jak říkám, jsem udělal motor 15 koní víc. Má to svoji hranici, ale tam jsme dělali to, že se vybral motor, jak jsme dělali pro vojáky motory, tak ten, který měl nejmenší pasivní odpory, tak ten se dal bokem. No a potom mi technik říkal, jako, že je zakázka, že nám zvednou výkon o 15%, jo, na motoru. Tak jsme se tomu smáli, protože to už nebylo kde brát. A říkal, udělej jim pořádný motor. No tak jsme dělali motor. Protože my jsme udělali co nejmenší škodlivý prostor na hlavě, jo? A tak, ať je co nejlepší spalování. A tehdy 15 koní jsme dostali z toho navíc. Ale ještě z toho taček víc, jako jsme dali, jak ty koně dostali. Jde to udělat takový ty nudy, nemůžeš dělat sériově tak. Ty musíš udělat motor tak, aby vydržel, jo? Aby snes ty podmínky. Já si troufám říct, že když s tím teď půjdeš na STKčko nebo na brzdu, takže bude mít možná o 3 o 5 koní méně. Jo? Ale bude splňovat spotřebu a bude splňovat všechno. 2 hodíš dolů, 2 navrch, jo? Tak, a na čtvrtiny. Podívej. No, tady mám, tam není. Tak, 1, druhý. Nedáváš ho přes pistní čep a ty dej dolů zase ve stejném směru, jo? Jo, tak. Ať kvůli profuku, ať nemáš drážky ve stejné čáře. Víš, musí být rozdělené. A oni se potom nepootočí? Oni se přetáčí, ale to už nevadí. To už nevadí. Oni si sednou. A masné je to pěkně, no. Správné. Namažem pisty, namažem pistní kroužky, zahýbeme s pistníma kroužkama, ať se dostane do dráže olej. Tak, to máme forku. Dej, hoď mi tam ten. Kružek. No, je tam, no. Držím. Dobré, pust mi to. Jo. Sám, všecko sám? A jak jste byl zvyklí, jo? Tak jako za mladá. Už mě to byla nějaká rychlovka. Tak. Tož vidíš, jak to vypadá. No, že je to ruční práce. Na to bývají různé přípravky, že se to zešroubuje, ale už jsem dlouho nic takového nedělal a už ta síla v jedné ruce na válec není. Jsem říkal, že vám pomůžu. No tak. No, já bych vám zavazal. No. Aspoň vám to smačknu, ne? Ne, dobré. Nemám to držet? Dobré. Ne. Vy to prostě chcete si udělat sám. A však jo. Tak. No to ten válec je těžký, jak to tak můžete... Hop. Jestli mi ho nasadíš na to. Já ti za to skřipnu prsty. Tak jo, dík. Nevím, jestli je spodem. Je tam? Je tam, je tam. Je dobrý. Dobrý. Už ho můžeš pustit. No, dobrý. Akorát musíte mít sílu v ruce, že ty kroužky mačknete všechny naraz. Jo, že to není ale druhá síla musí být. No a druhá síla, protože ten válec je strašně těžký. Je těžký. To. A musíš ho mít blízko sebe a si ho můžeš dát k tělu a nahodit. A ještě mi řekněte, proč tu máte to ty
zuby. Ty zuby, no. To je jednoduché, protože válec má sraženou hranu a ten plech by ti vlez, by ti nepustil válec dolů. Takže se to opře. Podív se, Jako, jo. je tam velká sražená hrana. Jo, jako náběh. Ano. Takže kolikatku? 3. Ještě jak je to masné a vy to tak berete jenom jedním prstem. To je proto, kdybys neměl tady zavřené a když děláš jeden kroužek po druhém, tak se ti může stát, že zlomíš kroužek. Já si to zkusím tak na nečisto sám, jo? Ne, že bych to nasazoval, ale jenom zkusím sfaknout ty kroužky. Naopak. Tak, ono to, no, jako já nebudu nasazovat válec, ale tak zkoušám jako... A teď to musíš dát rovně, abys to neměl vykřivené, aby ti všechny kroužky ale to musí tam být jakási síla, aby se to zacvaklo. Nesmí to být křivo, tak rovně srovnat a stáhnout. No a držet. A druhou rukou nahodit válec. To chce mít trénink pravidelný. Jo, ten už jsem 8 roku neměl. A máte páru furt. Tož, bejvávalo. A ještě budeme jednou sundávat, jak změříme vůli. Takže teď to vlastně děláme tak, jak jste to dělal sám. Všechno, tak, jak jste to dělal. Přípravky, stolek, tohle, všechno tak jste to dělal. No, to vymakané. Poskládat hlavy a hodíme plechy, jo, hodíme vstřikovací čerpadlo, po případě bychom udělali předstřik, jo, nastrojíme to, no pak už jenom točit někdy. Jako start. No, ta ruka už nejsou takové, jak bývaly. To je váha, to kuři, to váží. Kolik to může vážit? Kolik to, no ještě nám to kluže, kolik to může vážit? To váží? Nevím. Co je, kolik, 15 kg? Nevím. 10. Tak. Výborné, no, to je nejlepší, ne? Tam. Ale předvedste to, jak jste to dělala, tak to je v pořádku. Už víš, proč musí být no, ten náběh, jo. Že by to tam zapadlo. Jinak to by tě nepustilo. To by lezlo dovnitř, jako by ten plech. No. Ten tenký plech by ti lez dovnitř a on by tě nepustil. Tak to je prakticky tady toto jako rozšíření takové a ti to drží. Jo, protože zas mi děcka vyměnili klíče. Dobré. Tady ti visel zvedák. Byl zaschlý tam a proto ventil dorážel. Víš? Takže ho nevracel. Jakože nedosedl zpátky ten... Ano, na vačku zvedák. A píst dorážel ventil. Jo, tak pořádek na prvním místě. Ano. Odmastit stůl. Jste pedant. To vás tak naučil život, že? Tak jako. No. To je dobré, že dřív to v těch fabrikách tak jako bylo. Prostě nebylo. Nebylo. Záleželo na každém. Jo, já myslel, že se to tak jako učilo. Ale jak jsem začal dělat, tak jsem zjistil, že musíš mít všechno připravené, musíš mít všechno čisté. Jo? Tak. Myslíte, že dneska by ještě byl zájem jako dělat motory tatrovacké, nebo už to upadá? Ne, to upadá. To upadá? To upadá, ale byl by zájem, ještě chtějí někteří. Že spíš možná takové ty motory dneska už třeba ty staré, že takhle to děláme. Jako 10 válec chtějí, ale já nedělám. Ale tak jedině kdyby byl velký zájem, jako teď ohlas. No, Tak možná, že by se pustil do
815 udělat komplet celou. Takže tady máte motory, že byste mohl složit třeba motor? Ano, ne, rozebrat, komplet natočit a komplet celý poskladat i s opravou kliky a s opravou všech dílů. Takže já jsem vám kdysi volal, já jsem to řešil na dílně a nevěděl jsem, jak to ložisko dostat ven. A vy jste po telefonu mě navigoval, já jsem to nechápal. Já dělám opravy po telefonu. No ale vy jste mi normálně řekl, tam šáneš, to zdomentuješ. Říkám, můžete vědět, když to nemáte před sebou. Tak jak mi řekl jeden zákazník, že chce přeplnit 815 a chce to hned, protože to bylo ve středu a že v neděli jede triál. No, tak za pátek jsem mu z normální 815 udělal přeplňovanou. Přeplnil jsem ji ve voze, aniž by se vytahoval motor. Jak přeplňovanou? Dal jsem mu turbo a... To jako jde? Jako, na ten můj 10 válec by šlo turbo? Jo. Jo? Jo, tak jsem mu to udělal. On s tím jezdí. No a tak mně by se to tež udělal? No, já jsem dělal přeplnění 148 ve fabrice. To by šlo tež? Ano, z toho bylo letadlo, protože jsme to dali do 148 jenom zadní náprava byla hnaná, jedna. To mělo jednu zadní, jednu přední. Přední to mělo vidly kluzné, nemělo to diferak. A do toho byla to 7 tuna, krátké, a do toho jsme fikli tu 148 přeplněnou a jak jsem s tím jel do Bystřice pod Hostinem, tak před Bystřici jsem udělal na cestě hodiny. To bylo letadlo. A co to bylo za verze, že to nemělo přední diferák? To tam byly také výstřelky. Jo, to se zkoušelo. Ano, zkoušeli se. No, to jsou také věci, které... Už jsem potom nespěchal, už jsem měl čas, už jsem měl pomalu. Tam se dělaly hrozné věci. Tam se šlo přes hranu všechno. Jste měl povykladat jako... Přes hranu se šlo. Vidíš ten ventil? Vidím, no. Tak, mimo ventil do kříže uděláš tady tohle, dáš tady. Také tečky mi tu naděláš všude. Všechny stejné, jo? Tak ukažte. Ano. No tak jdu na to. Tak. Tam dáme olůvka a budeme dělat vůli. Jo, že se na to chytnou. Že tam budou držet. Ano, vazelinou přilepíme olůvka. Tak když tak by to bylo na 4 místech, no. To by taky nevadilo. Já jsem o tom sice slyšel, že se tak dělá, ale nikdy jsem u toho nebyl. A já kdybych si mohl vybrat znovu, že bych se narodil, tak bych šel určitě na strojařinu. Jo? Jako šel, jo, mě to baví, jako baví mě to se na to dívat. Mám všecko, mám naťapané na všechno. Nacvakej 16 malých těch, tak takové, ano, takové, vidíš, tak 3 mm, jo? 16 jich udělej. 8. Tak, Honzo, namoci trošku prst do vazelinky a teď si ber a dej jich tak, jak jich dávám já tady. My jich můžeme naházet na motor. Ty, které byly zdrbané, jo, dáme na jednu stranu, kvůli tomu, ať se nám nehádají, víš, protože je mezi nimi 2 mm rozdíl, jo. Takže aby celou plochu. Tak, jako, jasně. Ať sací trubku, ať přitáhneme sací trubku, ať nám to sedí a vyfuky to samé, jo. Tak, aby byly stejné mezery hezky, aby to bylo rovně, máme to dobře usazené, fajn. Tak, teď vezmeme hlavu. A už vidíme, že to nepasuje.
ne. Ne. Ještě doladit, aby to bylo na střed džury. Tip-top. Jo. Na střed džury, ať netrpí silikonové kroužky, jo? Žádné násilí, jo? Vidíš to? Pojď se podívat. Ať neponičíš ruky. Takže už ty trubky musíš napasovat tak, a ti nepnou, jo? To je drbačka. Ano. Dobré. Tak jedna strana by byla. Jedna by byla. No, sedí? Ta strana šla jaksi lepší, že? Šla lepší. Panové. Takže dneska Stačí pro dnešek, jo? Úspěch. Dneska už to vypadá i motor. To si základ je. No, je tam všechno. Říkám, ty 2 dny a točíme druhý den. Tak jo, tak. Toto byla práce, která je nutná, aby si potom, aby ti tam ty silikony z odpadu pěkně a těch trubek pěkně hladce vlezly, jo? Jo, aby se to nekřížilo. Ano. No potom, že se to někde na stranu tlačí a z druhé strany může pít olej. My potřebujeme podložky, my potřebujeme trubky, my potřebujeme vyfuky, my to potřebujeme poskládat. Vahadla ventilu máme, tyčky máme, zvedáky máme, my zítra budeme mít hrubý motor. Jo, já dneska ještě potřebuji ty plechy. Sání. Plechy máme, to je v autě všecko. A sání potřebuji kvůli tomu, jak budeme přitahovat hlavy, tak už musí být sání naheftované, výfuky naheftované, naheftované. Ale ať to tam pasuje, že? Jako. Hlavy budou naheftované a potom se dotáhnou hlavy a pak teprve se dotahuje zbytek. Jo, ono to vlastně drží ten tvar tému, že? Ano. Dole nahoře. Ano. A ty mezery a komplet všechno. Jo? Že ty z té skladaliny uděláš jeden celek. Kompaktní potom. Bude potřebovat servo, to jsem vzal čerpadlo. To nebudem potřebovat asi, že? Co? Vzal jsem čerpadlo, servo, ale... Bude potřebovat, tak je tu. A s tou spojkou. Jo. To jsem to tam už dal. Jo. Budeme potřebovat, protože aby nám chlastal olej. Takže jo, tak já jsem právě přemýšlel. Si to zavedeme, ne? Dobré, můžeš. To jsou ty pleky, jako není to kdo ví co, jako lakované, ale myslím, že z té fabriky to nebylo moc lepší. Ne. Trochu to poteklo, jo, tak. Ne. Je to takové, možná to... Ty jsi lakerní. Ne, možná, že ta teplota v té dílně nebyla taková, tak je to... Zima. Zima, no, je to takové květované trošku. Byli jsme teďka v dílně u pana Grossmana a pan Grossman je docela teď jako takový nažhavený divoký. Chce do Vánoc skládat motor a nastartovat ho. A my jsme si uvědomili, že ne úplně všechno máme nachystané, takže teďka večer po strávení času u něho v dílně jdeme lakovat sání. Teď jsem teda malem, teď jsem to dobře chytnul, no. Jdeme lakovat na modro, protože jsme to nechávali, že to uděláme s filtrama, s filtrboxama dohromady, ale jelikož to zítra budeme potřebovat, takže barvu máme, přidáme do ní tužidlo, aby to do zítřka zaschlo. Když tady teplota není úplně na lakování, ale myslím, že si nějak poradíme. Tady máme nachystané výfukové svody na motor a tyhle ty věci nám připravoval Karel. To je ten, co
když jsem mu volal, tak zaplatil pokutu, si vzpomínáte určitě. 2500 plus 4 body. A to je metoda šopování hliníku, kdy se to opiskuje a pak se to jako stříkne. Nějak se to stříkne s hliníkem, nevím, to by nám Karel mohl říct příště, až se ho zeptáme. Bývala taková světlejší. No tak to vypadá, že to je taková světlejší, no. Až to zaschne, se ukáže. Tak, trochu řídla. To řídké. Dodržujeme hygienu. Tak, hotovo. Krásná modrá. Možná trošku světlejší než originál, ale za to větší originál.